První inscenací španělského dramatu Jerma se může pochlubit jeho české divadlo. Hru od známého dramatika Federica García Lorky režíroval Jiří Heřman, který je znám spíše jako operní režisér. Je to pro mě úplně nová zkušenost, musím říct, že krásná, protože já nebyl jsem nikdy nadšencem činohry, protože jsem byl hodně ponořen do toho operního světa. A když mě Martin Glázer s Olgou Schubertovou vyzvali, abych režíroval Lorkovu Jermu, tak jsem se jel podívat sem na představení do jeho českého divadla a musím říct, že zdejší činoherní soubor mě opravdu velice oslovil. V hlavní roli uvidíme Danu Verzichovou, kterou mimo divadelní prkna známe také z epizodních rolí televizních seriálů. Je to velký herecký úkol pro mě, protože v podstatě neslezu z jeviště a je tam hodně těžkých pasáží, ale díky panu režisérovi, který mě krásně vedl, tak se mi ta role hraje krásně a doufám, že se bude líbit i divákům. Jermino alter ego, nebo chcete-li druhé já, si zahraje jedna z nejzajímavějších zpěvaček a písničkářek své generace, Marta Tepfrová, dcera herce a politika Tomáše Tepfra, která ve Španělsku nějaký čas pobývala a studovala tam tanec a hru na kytaru. Stejně tak jako u Jiřího Heřmana, i u Marty se jedná o první činoherní počin. Je to tak, je to moje první činohra. A já jsem nesmírně vděčná za toto přizvání ke spolupráci, protože spolupráce s Jiřím Heřmanem, Markem Ivanovičem a souborem jeho českého divadla je opravdu něco, o čem jsem ani si nedovolila snít. Příběh mladé ženy vášnivě toužící po dítěti, která je nucena bojovat se svou neplodností, ale i s neláskou svého manžela Juana, odráží mimo jiné i předsudečné období tehdejšího života na venkově. Neschopnost smířit se s vlastním osudem, který navíc nelze změnit, nakonec dovede Jermu k zoufalé vzpouře. Petra Říhová a Jindřich Martínek, Jihočeská televize.